Aha, ja mam dwie, jaki mam. Ja mam i tu Firefox, i tu. I ja. No. Čus, já jsem Jošu Vlinka a dneska tady další Lucky Blocky společně s Kelem. Tohle to je Kelavý, tam vás přidávám videu. A boha, nicméně dneska lidi, dneska tady máme další Lucky Blocky. Momentálně jsme domluvili nějaký nový Lucky Blocky najít, tak jsme si řekli, proč prostě natočit nová programový Lucky Blocky. Ne, ty si našel Lucky Blocky, ale nám tady šlo spustit tak, aby jsme hráli spolu, neklam lidem. Sakra! To mi nevyšlo. Ne, dobře, jo, tak jsme si řekli, že si natočíme programový Lucky Blocky, jednoduše. A tady Lucky Blocky už jsem jednou točil, vím o tom, jsou superový, takže prostě proč půjde natočit znova. Takže Kelo, pro tebe je to premiéra, ty jsi ještě neměl. Yep. Takže, jo, máš se rozumět, co těšit, co to je, aha, pec, Wordovská, jo, okay. No, to bude zajímavý, nicméně lidi, pokud se vám bude velikolí, by nezapomněl, tak když tady bude třeba například 800 lajků, tak to bude vážně super a já občas i přežiju, protože co to máš, sakra, ne, mě to super, baví mě to, ne, ty máš nějakou protection, tak jako nemám, že jak jsem se spavnul, že jo, asi dobře, prepač, počkej, jo, což ty otvory, já jsem zvědavý hrozně bod. No, okej, okay, tak jo, takže má to. O, oh, bodky, Windows bodky, dobře. Chceš má vidět teleportovat se? Jak to děláš, hej? Aha, počkej. Jo. No tak to vypadá zajímavě, dobře. No, takže, okej, okay, musím to vrnout a jdeme to, pojď Kel. Já tě furt neviděl, boha. A jak to, že jsi takhle rychlej, to jenom jsi to držel v ruce, tak jsi... Já to vidím, že letím dopředu, ale stojím na městě z někdo dolů. Okej, takže Skela je flash, dobře. Okej, okay, zase to bude jak s tím oným hentým, co jsme časem našli. Nový! Ne! Bože, a já jsem tady za Lucky Blocky nic nedostal. A zase jsem nic nedostal. Proč tu mám lámu? O, bože. Ne. Ne, to nechci. To myslím, že bolí moji. O. Počkej, jo. Já jsem to chtěl udělat jednoduše, já jsem to chtěl zkusit ještě na tobě, takže... To jsou nějaký virusové, jenom by the way, jo, pro info. Ale okay. Děláme to jednoduše, dal jsem peaceful, aby mám... Je! Jo, počkej, dej mi chviličku. Tak, jo, teď jdu zkoušet. Hello. Já, jo. Funguje, dobrý. Já počkej, já mám problém, nevím, se dostat dělat. Jo, to je dobrý nápad. Jdem tvojím příkladom. I tady nemám spawn point, takže jsem musel spawn point. Tak, virus helmet jsem dostal, ok. Kelo, pojď sem. Dobrý. Dobrý, jinak, tady ten sword mi přidává neskutečně velký množství HPček. I když on mi to jako se pomáhá, no. Počkej, já jsem z ní... Skeletoni jsou jakože v celku nepříjemný, ještě mám pravdu povedat. Jakože celkem jo, no, ale já jsem z nich dostal... Robí to něco? No, mám poison. A furt mi ho dáváš, děkuju ti. A nauzuju ještě k tomu, boha, jaj, dobrý. Kelo? Ano? Nečekal jsem, že to dostanu hned takhle na začátek, ale koukej, co mám. Ale co mám? Kam jsi zmizel? Ne! Zapomeň! Okej. Okay. Já mám full damage? Proč mám full damage? Proč padám 3 dní? Já nevím, ale já mám tu rukavici nekonečná. Nice. O, já jsem ani neumřel. Help me. A to je Firefoxová, no. Ty jsi neumřel? Já jsem neumřel. Help me, teda kill me, alebo něčo. Dobré, tak ty nemáš. Furt GM. Počkej, co? Díky, já jsem dal kill? Ne, furt GM. Kill, Kelohub. Už hore. Mě stále ještě polka života, keby tě to zajímalo. Ne. Kel? Já výborně, teraz to má problém se dostat na tu svou mapu, teraz to už nebude vůbec problém. No, asi tak, okej. Okay. Já bych mohl dát trošičku ne, že hudbu, ale zvuky méně. Jo, počkej, já sem projdu, jo? Vlastně tady jinak to nejde, to je pěkně zničený tady. O, bodky. Co to je? Drive. OK. Extra light. Firefox chestplate. Ne! Ne! Proč? On to furt po mně bude střílet, hej? Já mám nějaké lollipopy.
Máš lollipop? Ono. I did it again. Já jsem rychlý. Opatrně, nepadať. A, virus chestplate, ten už mám. Ten můžu vyhodit. Oh! Bum! Máš tam co? Bum! Co to má? OK, tak tohle se ani nepamatuju, že jsou tady takovýhle bazuky. Co to je, jak jsi s tím obří? Hej, celé bude netrafit, já vidím letopanky. No. OK, tak už jsme tady. Ne! Ježiši. Ne, ale jsem spadnul. Já mám panačíka. Ahoj. Já tě vidím. Ne, ty... Jo, fajn, tak tohle to už je osobní. Jako. Ne. Kde jsi? Nahoře. Počkej, okay. Jo, děkujem. Ej, tak je to máš jednodušší. Ah, poha můj, jo? Okay, jdeme dál. A pozor, co mám. Ne, já to mám všechno otočený. Ne, já jsem dostal takovou tu blbost, okay. Co to je? Panačíka jsem našel. Počkej. Co? Ano, help me! Já nemůžu, protože trhaj! Ne, to proč mě tam házíš? Vidíte, jaký je na mě, jo? Já jsem kamarád. Musím zase spadnout. Já nevím parkour prostě. Já ti pomožem, počkej. Tak. Díky. No, jenomže. Já si dám asi spam point tady, bude to jednodušší. Ne! Já to úplně čekal, já jsem viděl tu bazuku tam! Bože. Tu bazuku zbožňujem, to je super. Ne, já. Oni jsou neviditelní do háje. Dobře, dal jsem ti písmo, aby si neřekl. Děkujem. Dobré. Tak. Já jsem právě něco rozbil, nic se nestalo. Kelo? Říkal jsi něco? Už druhýkrát. Jo? Ne! Je to vlastně. Počkej. Lucky X. Ano. To byl Lucky X, viď? Okay. No, se otočíš, ale vidíš tu bazuku, jak letí na těma ta strela úplně slow motion. Ne. Ne. To je hrozně obří ta bazuka, to je nejlepší, p. Je. Kladivo mám. Vendali! Ne, počkejte, že jo, ruka versus ruka, my máme úplně ty samé rukavice. Yes, I won! Jo, co? To backfinerlo pekně. Ow, co se sakra. Myslím, že tam máš výterou. No, jo, dal jsem radši peaceful, protože jako to nikdy nevidíš prostě, jak to máš porazit, dej. Jestli chceš kill, lucky blocky? Já nechcem obyčejný lucky blocky. To je trapný, veď já vím. Jo. Mě teďko dvakrát nic nespadlo. Tak to je hodně... To se už nestalo. Toho to bylo opravdu divný, sorry, ale jak tady jako Kelo stojí, tak já jsem viděl ty věci, jak za ním, jak padají za ním a moc vypadá jako kdyby to Kelo kadil. Na pera prostě, jako kdyby ti to vylezalo od někud. Mhm. Navzájem. OK. Tak to jsem nečekal. Bože. Ne? A on mi to podmrští taky. Ja, tak ale to je, on to má celkom velký rádius, počívaj sem. To jsem zjistil už predtým, keď si utěkal ku mně, já jsem to strávil. O, ne, killer bunny. Vážně musí zabít tohoto? Okay. Bože. Teďku musím přežít, pojď. Dobrý, je po něm, nice. No, tak. No. Co? Zase má speedku. Ježišmarie, co se má speedama furt? Jo, to mi pomohlo. Kelo? Mám něco nového. Papaj, Kelo. Okay. Co se ti bude líbit? Ne! Tohleto se ti líbit nebude, počkej, já mám modrou. Já mám modrou. Modru čo? Rukavicu? Jo. Dobrý, jo, paráda, beru. Díky, dal si mi nauzu. Ježiš, já se spadnu, ty vole. A to já to dělal, musím utěkat furt. Tak kdyby si ty to dělal, mal utěkat, tak to zle dopadně. No. Hele, zase nic, ok. Červený meč, ten ještě nemám. Ty jsi mi tady něco z začátku furt střílel na mě, viď?
Nevím, o čem hovoríš. Jo, zabil jsem ho, paráda. To je nějaká stavka. Oh. Jep, jep. Prosím tě, můžem ta požádat láskavost? Ano. Prav mi save point tu na, aby jsem to mal takovou jistou dělku jak ty aspoň. Dobré, máš to tam. Ďakujem bardzo pekne. Ja videl tu tvoju bazúku, ako si vzal do ruky, už som si říkal. To som nemyslel akože mierí na teba, to mi len prebehlo rukou náhodou úplne omylom. Jo, jasne, omylem. To známe. Okej, okay, stej dál. Oh. Počkej, zase otvorím to s tú bazúku asi. Jasne. Nefungovalo. Okej. Okay. Oh, mám zajímavé veci tady takhle, že bych mohl polovinu vyházet. Dobré. Jdem do prostředka. Ok, já si počkám, kým ten zombie gumr však v pohodě. Další bazuku. Dobrý, já ti tady nechám dva, jo? Tam byly ve prostřed čtyři, tak jsem ti nechal ty dva. Tak, stejně dál. Ty jsi to zase zkoušel, viď? Já jsem zkoušel. Ne, mě se tady něco spavnulo a zabilo. Něčo? Jo, a teraz ma niečo iné zabilo zase, no. Mám taký pocit, že aj teba. No, mi to bolo... Vážne. Váž, na revanš. Jasný, jasný. Ja sa nemám... Počkaj, mám našťastie, mi tu odsla nejaké bloky. Tak si poviem cestičku. Ja mám nejaký Google bloky, no, neviem co to ako je. What is this? Armor? Co to je? Dobre. Co jsem to tady spal... Jo. Mě to tam pěkně zavalilo. Kill už zase neviditelný, koukám. Hej? No, jsi neviditelný, pěkně. Já si zase na mě něco spadlo. Já mám problém, jak mám jako přes tohle to projít, jako to teda fakt nevím. Ano! Ano, no, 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 no. Jaj! Já jsem vlastně zapomněl, že mám ty bloky. Ne, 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 prosím. Nějaké arboret pigna pri mě. Já se zabiju, to je jednodušší. Bože. Schválně. A jako, jsem rád, že oba dva máme teda tyhle ty rukavice, že potom můžeme dát souboje. Ty máš zatím tu lepší, nevím, čo je vůbec jen ta, ale daj mi tomu. Já mám... co? Když ty máš tamtu, já mám tamtu tu. Aha, já mám dvě nějaký, já mám i tu Firefox, i tu... Ne. Je to vtipný, jak vidíte kill a prostě začne třeba, že ne a no. Will you kill me, please? Yeah. Ne, sekundu. Moment. Okay, můžeš. Je to někam jak si portlo taky, takže okay. Já jsem... No. Už jsme kusali slimeově do tedy. No, já myslím, že když nás potkal stejný osud. Pravíme si nový spawn point do tohto blokového toho? Jo, můžem. Tak okay. Jo. Máš to tam? Jo. Mám to taky tady. Tak. Hlavy, ok. Počkej, hej, figurka další. Koukej, počkej, jestli ji uvidíš. Hele, figurka. To je nějaká Alina, nějaká Alina. Lejna? Nějaká Alina. Já jsem měl nějaká Lejna. OK. Dobré, to jsem dal. Počkej, Google Tier 3 chestplate, to bych možná mohl... Ne chestplate, head, to bych mohl brát. Jo. Jo. To trošku osmahlo tam, co si to... Trošku, no. Ty jsi to pěkně přiletěl. Já furt žijem. Já ti pomůžu. Já ti pomůžu. Děkuji, to byla ta bazuka. Ano. Okay. Tak. Co je to to? Windows bodky. Okay. Jsou Word bodky. Nový Sword. Okay. Hvězdička, cool, ještě že to nemá na co věřit vyhodit. A nice, finish. A ještě přijde, jsou nějaký extra velký bloky. Oh, tebe tady nechcem. Dobré. Okay, počkej, si vyhodit nějaké... Čo to je? Co máš? Toto. Nevím.
nechte čokoliv pro všecky, Level 1 materiál, aha. A víš o tom, že já jsem nedostal žádný lollipopy, tak díky za ně. To nebolím, to bolí moje? Ne, ty jsi nějaký vyhodil, tak aspoň něco. Jaj. Hej, já mám nějaký luk, nemám šípy daň, ale mám luk. Já mám bazuku. Mám luk. Ah, bože můj. Myslíš, že asi víme, že nejradskou weapon na, to, na celém tomto? Jako... Já jako nechci říkat, ale jako, že jak ukončit souboj, no... Bazuka. Dáme si quick draw? Quick draw, no. Tak na 200 metrů aspoň? No, to bychom potom mohli dole. Počkej, já se dám sebe nějaký věci. Google chestplate, tady mám nějaký. Jo. Jo, to čo je? Co? Ty dole? Ne, tady vedle tebe. Ta hama! Nic se nestalo. Já chtěl říct, že nic se nestalo a prostě na ten druhý hit mě flákne a je po mně, že jo? Kámo, ale to je, já normálně v tom inventáři ho vidím úplně mega velké to kladivo. To fakt? Jo. Ježišmarja, no tak ale spadni normálně. Já se portnu, to bude jednodušší. Ahoj. Boha. Bože, a kolik to má damage? Aha, jo, 800, no tak to... dáme se radši spam pointy, jsem tam viděl, jak tam letěl. Dáme se radši spam pointy tady, jo, zase, protože nepotřebujeme... To hama. Máže, hama, kolik to má damage? Kde to vidím? Má to X. Když na to najedeš. Chris Fortune, no. Tak klinec zabil. já jako nevím, jak mi ten souboj, protože já na sobě nemám žádný armor už. No jo. Mě jsi to všechno zničilo, ty jsi mi to všechno zničil, jaký máš už na sobě skoro nic. Máš jen chestplate. Čuk. A já tohle ten, toto mám takový malý, no, a nevadí. Okay, jakože tohleto je fakt jako hrozně takový pochybný, prostě že si řekneš jako, počkej, choď, ano? Běž dopředu. Ano? Že ty si pod sebou najednou změnil bloky. Čum! Ty zkouší to furt. No tak, já jsem spokojený. Já 3 miliardy srdíček s tím brněním, tak by to pomohlo. Tak ještě jednou, jo? Sekund, to počkejte. Tak, ještě. Ok, schválně něco testněme, jo? Jo. Žijem. Tak ahoj. Čau. Počkej. Rocket jump. Woo! Funguje to? Jo, what the fuck je? Zarus. Hele, já nevím, no, jako to tím v pohodě jsem. Já ti povím tak, na levé straně nic nevidím, lebo tam mám srdíčka, na pravé nevidím, lebo tam mám bazuku. Tak já ti pomůžu. Děkuji. A jako je divný, že jako mám takovýhle damage, jako nechápu, co to je. Robí ti to vůbec něče? Teď ne? Ačka, já si tu vybere něco, že jako, že by mo... Jo, trošku. Počkej, co mám na sobě sakrat? Jo, já mám tý trojku, no. Možná tím, ještě to zkus. Ne, já už nic jenom na sobě nemám, no. Pak jenom. Co je toto za podvody? Počkej, jako tier 3, kde to ty vůbec vidíš? Je. Au. Když držíš koukej hele, když držíš pravý tlačítko, co to udělá? Jak držím pravé tlačítko? S tou rukavicí, koukej. Jo, ty máš tu vodu, počkej, si zaberem tu červenou. Dík. Když to úplně odhodí. Wow. Okej. Okay. On to hází creepery. Schválně, kdo vyhraje s tímhletím. Já jsem se provedl, yes! Spadnu. Yes. Tak raket boost. Počkej, raket boha. Boost. Ale počkej, já ti dám jednu možnost, jo. Raket boost. Tak mi nevychází můj raket boost. Počkej, jo. Jseš už nahoře. Ne. Kde seš? Jseš dole furt někde? Jo, yep, nejde mi tam vyletět teraz, nedarí se mi. Hele, jednoduše, já ti dám jednu možnost ještě, jo. No, Okej.
Jo, počkej, vezmi si tenhle ten sword. Tady? A zkus to s ním. Počkej, hodil si ho na zem, jo, okej. Okay. Mamo? Jako těch srdíček tam je hodně, no. Jo, Google sword. No, zkus to. Zkus to s ním. On furt to nic nedělá, tak já nevím. Okej, okay, okej. Okay. Dej mi tu ukaži, zkusím vyměnit armor. Dobré, no. Furt nic, že vidím sekundu. Že stále nic nevidím, okej. Okay. Jestli chceš nějaký věci. Zabij ma, prosím, alebo... Jo. Děkujem. Nej problém. Je tam, mám furt tak veľa tých srdiečok, prečo? Jdem s tím swordem právě. Testy. Už to kleslo. Já ti ho právě dal, abys měl víc srdíček, no ale no, nevadí. Jo, tak to jsi to myslel. No, okay. Právě. Hele, jestli chceš, tak pojďme zkusme ten quick draw. Poslední souboj bychom dali v tom quick draw, tady s těma raketometama. Okay. Jdeme zkusit teraz? Počkej. No tak fight. Jo. To jsou nějaké podvody, já tomu nevěřím. já nevím. Co robím zle za svým životem? Já prostě nevím. Ok, quick draw it is. Dobré. Ok, ale tak jdeme dolů. Jdeme normálně na Fera dolů. Peaceful. What the fuck? Co se sakra stalo? Já stávám pod sebou bloky nějak magicky. Co? Kilo staví bloky? What? Jo, jak to děláš? Magic, já jsem čarovný, vládím vždyckým internetom! Okej. Okay. dobře. Hele, a uděláme to jednoduše, jo? Oba dva si sundáme všechen armor, protože já totálně vidím, že prostě to, že tohoto... prostě bude ovlivňovat hodně u mě, teda aspoň. A ale pojďme to zkusit schválně. Tak quick draw. Ty hore, alebo... Už jsem dole. Okej, okay, tak... Teď jsem se odfláknul. Dobře. Tak já ti spravím schodíky hore. Já už jsem dole, už jsem pod tebou. Už máš schodík? Nemáš, já jsem skončil. A počkej, já se zase stávám. Co? Já už jsem myslel, že vím, jak to funguje, ale... Normálně asi nevím úplně. Já jsem, že vypneš mobou alebo něco, ale tak jo, dejme tomu. Jo, bych. Určitě to bylo jednodušší, máme na hard, takže by to bylo jako lepší, no. Tak jo, jak půjdeme daleko od sebe? No, budeme rátat do 500, lebo to bude dost daleko. Však pojď ku mně najskor, ne? To půjdeme... půjdeme k ty fontánky. Dobré, tak jdeme k fontánce. Okej, okay. Raket boost! Jsi tam staví těma blokama, ty, co to je? To vím, jak to robím, bojdeme. Jak to dělá, boha. Ok, už jsem u té fontánky. Já nevím, kde jsem, a jsem zaseknutý v těch blokách. Ježišmarja. Hej, děkujem. Dobrý. No. Ok, takže pojďme se k sebe takto od chrbta, jo? Aha. Pojď, aby jsem viděl, že jdem od chrbta ti. Good. A aha, pojďme před seba, budeme rátat do 10, potom motočka a strela, jo? Ok. Počkej, dáme si dole armor, ne? Aby jsme se zabili, aby jsme věděli, kdo čo vrobí. Jo, vidíš to, pravda, jo. Tak jo. Dobre, ideme? Můžem. 3, 2, 1, teraz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, a kde seš? Dve. No tak, tref ho. Yes! Ty se rozbila moje baňuka. Počkej, seš mrtvej? Ty by se rozbila? Ale mám ještě ruku! To by se rozbila bazuka? Jo, já jsem celkom... já už mám balinko. Počkej, no tak! Pojď! Ne! Yes! Já jsem ho. Quick draw, boha. Ultime... Google Nuke ma zabilo. Jak se to jmenuje? Jo. A boha. Nicméně lidi, ježiš, to bazooka je fakt obří. Dovolím závěr, kdyby bylo pokud to like. Uvidíme se někdy příště u nějakých dalších lucky bloků nebo u něčeho jiného tady společně s Kelem, protože mají hlavně nějaký lucky bloky musí samozřejmě vyjít, jo. Takže jako doufejme, že něco vyjde. A... jo. Kel zmizel, jo, on tady lítá jak magor. Já se snažím trafit, ale mám rychle bodky. Okay. No, nicméně, mějte se a zatím někdy příště. Tak jo, čus. Hello.